13, pak jednou podívat to představení s časovým odstupem, které bude přímo dokonalé, geniální a perfektní. Takže na vás na něho zveme a na ní studenti pak pro vás připravili bufet. A je běžné, že na toto večerní představení zavítá i samotný režisér Zdeněk Troška, který se nám sice neozval na naše četné e-maily, ale možná, že dorazí inkognito a chce být takovou tu pomyslnou češtičkou na dortu a našeho představení. Já vám přeji za celý divadelní soubor hodně zábavy a doufám, že se pobavíte alespoň z 50% tak, jak jsme se bavili na naší velice intenzivní večerní zkouškách. Takže hodně zábavy. Cecílie, to je nový brýzák. Ukážte mu, kudy tu. Tak,